Philips Seekou HD 8743 je kvalitní presovač s mlýnkem na kávu za skvělou cenu. Presovače Seekou mají u Philipsu celou sérii a model HD 8743 patří svou cenou mezi nejdostupnější. To ovšem neznamená, že by neměl co nabídnout. Naopak, umožňuje vám kdykoliv si vychutnat čerstvě namletou kávu přesně tak, jak ji máte rádi. Svůj díl na tom má keramický mlýnek, který se vyznačuje nejen dlouhou životností a kvalitním pomletím, ale především zrna nepřehřívá, takže nechutnají přepáleně. Navíc umožňuje volit až 5 nastavení zrnitosti kávy. Espresovač ovládáte sadou tlačítek na čelní straně. Nastavení oblíbené délky kávy pak lze uložit pomocí funkce mímou a vyvolat stiskem jednoho tlačítka. Po ránu taková funkce skutečně potěší. Na kávu je během procesu vyvíjen tlak 15 barů. Důležitým aspektem každého presovače je hygiena. V případě presovače Seekou dojde k automatickému vyčištění kávového okruhu vodou při každém zapnutí a vypnutí. Každý šálek kávy tak má dokonale čerstvou chuť. Čištění navíc usnadňuje odnímatelná varná jednotka, kterou lze po vyjmutí opláchnout pod tekoucí vodou. Z alternativ se nabízí Philips Seekou HD 8751 s LCD displejem s příjemňujícím ovládání. Model HD 8763 pak oslní především provedením a příslušenstvím, jako je dvoukomorová karafa na mléko. Presovač se neobejde bez odvápňovacích tablet. Vhodnou značkou je například Xavax. Jak si svou kávu doladíte, je už na vás. Presovač Seekou se ale postará o dokonalou chuť. Bon appetito, přeje OK.